Roman Strouhal je uměleckým řezbářem alpských masek Krampus. Jde rovněž i o účastníka soutěže T-Mobile rozjezdy, v rámci kterého se umístil na třetím místě. Tradice Krampus pochází z Rakouska. Je to více jak 500 let stará tradice a je to alpská tradice. Každopádně, jak se dostala sem do Čech, je spíš daný tím, že se zpřístupnila možnost se jet podívat na jeden z největších průvodů, který je ve Schladmingu v Rakousku. Je to tradice, kde v tom Schladmingu, kde je něco okolo 1000 čertů v průvodu. Dostalo se to sem, dá se říct, spíš z toho důvodu, že to byla láska na první pohled a nejenom u mě, ale v té době, když se to sem dostalo, už v Čechách jsme byli zhruba 3 skupiny. Je to zpátky, dá se říct, 10 roků. A od té doby, kdo měl tu možnost vidět průvod, jak v Rakousku, tak u nás v Čechách, tak u každého je to asi láska na první pohled. Takže ta touha pořídit si vlastní masku, založit tady skupinu, ta se táhne těch 10 roků. Co se týče skupin v České republice, kolik jich tady je a jestli byste mohli ještě popsat tu vaši skupinu, která funguje tady v Mladé Boleslavi? V současnosti bych řekl, že v České republice je zhruba něco okolo 20 skupin. A stále přibývají. Já teď v poslední době dá se říct, že jsem byl součástí založení skupiny v Jihlavě, kde jsou převážně členové vybavený maskama ode mě. A takže přibývají skupiny. Dá se i spočítat, že kdyby se tady v Čechách na nějakým průvodu sešly všechny skupiny, tak zhruba těch 300 plus čertů v průvodu bude. Jak jste se vy osobně dostal k tomu řezbářství, k výrobě těch masek? Už v té době, když jsem to viděl poprvé, jsem si řekl, že chci mít svoji skupinu. Jenže masky, že jsou to umělecký díla, že jsou to dřevěné masky, řezbářský díla, nejsou levný. A už v té době nová maska vycházela zhruba na nějakých 500 euro, což já nemohl dát. Já jsem hlavně v té době byl v invalidním důchodu, takže nebylo možný. Nápad přišel udělat si řezbářský kurz a pro svoji začínající skupinu vyrobit první masky. Takže v té době je to zpátky 9 roků, kdy jsem si prošel řezbářským kurzem a začal masky vyřezávat. První masky nebyly nic moc extra. Byly to takový, já tomu říkám ohyzdy, ale byly součástí skupiny. Když před vámi stojí nová maska, kde hledáte inspiraci a podle čeho ji vyřezáváte? Máte nějaké obrázky nebo je to všechno z vaší hlavy? Z hlavy určitě ne. Já veškerý inspirace hledám na internetu. Přece jenom, abych měl v hlavě představu, jak vypadá třeba skřet. Těch skřetů je plno a mimiky jsou různý. Takže já si inspiraci hledám na internetu a obrázky, které se mi líbí, tak si povětšinou ukládám. Ale ukládám si takové obrázky, kde najdu pohled z profilu i z předu. Což na můj, dá se říct, kdy nemám dobře vyvinutou 3D představivost, takže raději si najdu takové obrázky, kde je profilovka i předek. Co je asi nejtěžšího na této práci? Dá se popsat, jaký proces je úplně nejhorší, jestli úplně to původní opracování toho dřeva, nebo potom už takovýto ladění. Co je nejtěžší? Pro mě asi je nejtěžší vyfrézovat nebo vybrat vnitřek masky. To je zrovna část práce, která mě vůbec nebaví, ale musím to udělat, jo? A musím to udělat tak dobře, aby pro toho majitele budoucího, nebo maska zakázková, kde já si měřím přímo hlavu toho zákazníka, tak aby dobře sedla, aby byla pohodlná. Takže pro mě asi nejmí oblíbená práce je právě vydlabávání, frézování vnitřku té masky. Všechno začíná u špalku. A já si teda špalky lepím. Lepím z fošen a to z toho důvodu, že maska nepraská. Přece jenom, kdybych se to udělalo z jednoho kusu, tak to dřevo stále pracuje a praská to. Takže pro mě je prvotní fáze nařezat si fošny a nalepit z toho špalek. Ten špalek pak já už si
postavím na pracovní stůl a změřím si vzdálenost očí od čela, od brady, protože to jsou základy, které musí být. Vždycky to vychází tak, že oči by měly být prostřed. Ale tady je malinko rozdíl v tom, že musí být posunutý výš kvůli průzoru pro vidění. Takže jsou tam základy naměřit si správně masku, abych pak neřízl někde vedle. Když už to mám naměřený, tak si odřežu řetězovou pilou zbytečný části dřeva, no a pak už přichází na řadu samotný vyřezávání. Nehodláte vyřezávat pouze strašidelné masky, ale chcete se pustit i do vyřezávání masek pohádkových, které budou hodnější i pro děti vlastně. Čeká vás i ten predátor. Jaký jsou teda vaše cíle do budoucna? Mám před sebou obrovskou výzvu, kterou jsem si dal. Rád bych svůj řezbářský možná to říkám špatně, ale rád bych se posunul někam dál, a to docela velkým krokem, takže přišla výzva vytvořit nebo vyrobit predátora, masku predátora, což mě čeká v nejbližší době. A co se týká těch pohádkových postav, ano, mám v plánu i vyrobit všech 7 trpaslíků našich. Je to z toho důvodu, že nechci se soustředit jenom na masky kolem tradice Krampus, jako jsou čarodějnice a čerti. Čarodějnice, to je vlastně matka Krampusu v tradici Krampus. Ale chtěl bych ukázat možnost i pro filmový studia. Skupina Romana Strouhala Eligor má v současnosti 20 členů. Rozšiřovat své řady zatím nehodlá. Nedávno navázala spolupráci se skupinou Lumatoal, která se zabývá ohnivými show. Ruku v ruce se strašidelnými čerty jde o zajímavý koktejl. Pokud hledáte nějaké zpestření pro svoji akci, můžete Romana Strouhala určitě poptat. To samé platí i v případě, pokud byste chtěli svoji vlastní strašidelnou masku. Michal Kvapil, Tývka.cz